Slavnostní premiérou byl oficiálně zveřejněn balíček deseti reportáží o aktivních seniorech hradeckých pokladech, kteří jsou inspirací pro širokou veřejnost a motivují k aktivnímu stárnutí. Smyslem projektu je podpořit myšlenku aktivního stárnutí a podpořit mezigenerační dialog. Obojí se nám velice daří, co se týče dalšího kroku e, směrem k veřejnosti, tak můžeme už dnes říct, že reportáže budou promítány v Královhradském kině Centrál. Projekt má mnoholetou tradici a i letos nabídl deset aktivních seniorů napříč různými profesemi a volnočasovými aktivitami, kteří naplňují své životy až po okraji a jsou přínosem městu i nám ostatním. Premiéra videoreportáží navazuje na tradiční předávání ocenění aktivním seniorům v domě už Poláků. Já jsem ráda, že magistrát jako přistoupil k tomuto projektu svým dílem a že to ještě okošatil o hodně víc. Takže mohli vzniknout i ty medailonky. A jako dokument o tom, vlastně, jaké jaký byly uplynulé roky a jaký jsou teď, vypovídá o tom, že ten projekt je strašně života schopný a že tady máme pořád kolem sebe skvělý lidi. Slavnostní premiéru přijela podpořit i primátorka statutárního města Hradec Králové, která pokřtila publikace o hradeckých pokladech. Hradecké poklady jsou skvělou ukázkou toho, že si město váží našich aktivních seniorů a všechny ty naše hradecké poklady chápu tak, že jsou inspirací a motivací pro všechny ostatní seniory, že neexistují vlastně hranice věku pro to, aby lidé tvořili to, co je baví to, co může i obohatit naše město. Součástí premiéry byla také vernisáž obrazů Michala Havíčka s názvem Svět podle mě. Olejo malby ve stylu Art Brut začal malovat těsně před padesátkou a je zcela neuvěřitelné, že je maluje štětcem v ústech, protože má postižené ruce. Celé odpoledne pak bylo zakončeno poklidnou atmosférou a skvělým občerstvením.